Projekt modernizace náměstí budovatelů v Sokolově od architektů Martina Rosy a Kamila Mrvy můžete vidět v budově Městského úřadu v Sokolově. Architekti za své nápady dostali ocenění Petra Parléře. Letos již po 11. proběhlo vyhlášení ideové architektonické soutěže Petra Parléře. Netradičně byly ohodnoceny pouze dvě kategorie ze tří. Účastníci letošní soutěže měli vyřešit podle svého veřejná prostranství města Sokolova a police nadmetují. Zvítězil návrh Martina Rosy a Kamila Mrvy. Porota dokázala ocenit jednoduchost, čistost a přehlednost projektu. Architekti navrhovali úpravu nového náměstí v Sokolově a ulice 5. května. Jejich práci si může veřejnost prohlédnout ve vestibulu budovy Městského úřadu Sokolov. K vidění jsou zde všechny návrhy a každý může zároveň z původních snímků porovnat, jak moc by se prostranství náměstí změnilo při realizaci projektu. Autoři upřednostňují vyčištění původního náměstí od přerostlé zeleně, místo jehličanů by volili raději lesnaté stromy. Navrhují vybudovat i novou multifunkční budovu, ta by sloužila pro veřejnost jako cukrárna i výstavní síň zároveň.